Naším cílem je vytvořit prostředí, kde se vyplatí být dobrým traderem, kde jsou pravidla jasná, kde struktura podporuje systematický přístup, kde dává zlepšování smysl. Zatímco ostatní sledují váš zisk, my odměňujeme způsob obchodování. Skutečný trh neodměňuje za náhody, proto nás zajímá cesta a nikoli cíl. Naše X-Challenge je navržena pro tradery, kteří berou trading jako profesi. 2 strukturované fáze, jasná pravidla, transparentní hodnocení. Posuzujeme řízení rizika, konzistenci, dlouhodobou stabilitu. Po dokončení výzvy se stáváte X-traderem. Ponecháváte si 100% svého zisku. Žádné dělení, žádné skryté podmínky. A pokud vaše výkonnost dosáhne 4%, odemykáte X-Boost. Nebojíme se vašeho úspěchu, hedžujeme ho. Proto můžeme odměnit špičkový výkon bonusem až $700 X-Boost navíc k vašemu výdělku. To traderům umožňuje rozvíjet jejich challenge portfolio, zatímco my odpovědně řídíme riziko. Mnoho obchodníků rozkládá svůj kapitál napříč různými platformami, aby diverzifikovali riziko. U X-Hedgers můžete strukturovaným a udržitelným způsobem rozvíjet portfolio svých výzev. Rozumíme klíčovému rozdílu mezi štěstím a opravdovou kvalitou tradingu. Trading jako profese, ne jako zábava. Pokud berete trading vážně, tohle je prostředí pro vás. X-Hedgers. Prop trading jako dovednost.